Už při nástupu čebínské krojované chaty na parket zdejší sokolovny při krojovaném plesu Sokola Čebín v polovině ledna roku 2024 jsme si povšimli, že místní lidový soubor Šafranica přišel do sálu i se třemi muzikanty, kteří jsou součástí tohoto souboru. Protože vystoupení místního dětského souboru Šafranica se nám na plese Sokola Čebín v polovině ledna velmi líbilo, tak si nyní po obecním plese, kde ovšem nevystupovali, ještě jednou připomeneme soubor Šafranica z našeho archivu. Vyžeňte krabičky, vy mladí děvčátka, vyžeňte.